Nejenže se zněl tenisovou halou v Zábřehu v pátek 8. října. Konal se zde již 7. ročník jazzového festivalu Jazz in Hall. Festival Jazz in Hall vznikl v Zábřehu někdy v roce 2001. Jeho zakladatelem je pan Otakar Volný, který vlastně tehdy v té době působil jako manažer orchestru Moravia Big Band. Festival se odehrává tady v tenisové hale po 6 let, do roku 2006. Potom vlastně ta jeho tradice byla přerušena a my jsme se pokusili letos po těch vlastně 4 letech spolu s orchestrem Moravia Big Band právě na tu tradici navázat a pokusili jsme se vlastně ten festival vzkřísit. Jazzové orchestry, ale i zajímavé projekty, které z jazzového aranžmá přecházely do jiných žánrů. Takový byl 7. ročník Jazz in Hall. My jsme se pokusili letos u dramaturgii postavit tak, abychom přilákali mladší generaci, to všech ví, že jsme nasadili prostě progresivní projekty hudební. To je hlavně projekt Eternal Seekers s Hankou Dusilovou, s Bátou Hlavenkovou a s špičkovým klarinetovým kvartetem Clarinet Factory. A nasadili jsme projekt Petra Zelenky, projekt Z. Bohužel zatím to vypadá tak, že přeci jenom to naše publikum tady je, ale ne v takové míře, jak jsme očekávali. Právě zábřeský hudební orchestr Moravia Big Band stál u zakládání festivalu Jazz in Hall a nechyběl ani na jeho vzkříšení. O pořádání festivalu jsme uvažovali mnoho roků a v podstatě až na přelomu století, musím říct, v roce 2000 jsme se rozhodli, že uspořádáme první ročník. Tenkrát jsme ještě hledali vhodné prostory a napadlo nás udělat ten festival trošku netradičně. Proto jsme zvolili tyto prostory v tenisové hale. Samozřejmě vůči osobnosti a hlavní osobnosti v tom to byl pan inženýr Volný, který si vzal vlastně na tím festivalem takový patronát a vlastně byl otcem toho prvního ročníku a těch dalších ročníků. Hlavní myšlenka všech těchto ročníků je oslovit co nejširší spektrum generace, to znamená od, řekl bych, té nejmladší generace až po generaci, řekněme, středního věku. Na 6 ročnících festivalu se vystřídala řada známých hudebních osobností. Právě úmrtí duchovního otce a zakladatele jazzové přehlídky Otakara Volného znamenalo přerušení zajímavé hudební tradice v Zábřehu. Se snažíme nabídnout i po té dramaturgické stránce co nejširší nabídku. V prvním ročníku jsme pozvali pana Stivína, k nám jsme pozvali hosty zpěváka Láďu Kerndla a takto jsme postupovali v dalších ročnících, takže se tady vystřídalo, co už tady dnes večer zaznělo, Laco Deči, Petr Lípa, s náma zpíval Láďa Kerndl, Karel Hála, ten tady slavil s náma 70. paní Králová. Moravia Big Band oslavil loni čtvrt století své existence. Orchestr hraje na významných pódiích u nás i v zahraničí. Repertoár je velmi široký, vlastně od klasického plesového repertoáru až po jazzový repertoár. Za ty roky jsme projeli mnoho festivalů, jak u nás v republice, tak v Polsku, v Německu a v dalších zemích, na Slovensku a dále, kde jsme se účastnili různých jazzových festivalů a společenských akcí, protože Big Band nehraje jen jazzový repertoár, jak už jsem se zmínil, v takových významných pódiích. Hráli jsme Silvestra v Grand Hotelu Pup ve Karlových Varech, hráli jsme Silvestra v Paláci kultury. Houpá se a zvané palce, houpou se ve zvonech dálce, onehdy práska prásk, onehdy jak ten mráz. Po druhé, v letošním roce se představila zábřežskému publiku Lenka Dusilová. Tentokrát si přivezla sebou kvartet Clarinet Factory, se kterým vytvořila projekt nazvaný Eternal Seekers. My jsme si nakonec někde spolu zahráli a já jsem propadla ve velkou platonickou lásku a čekala jsem na nějaký nápad, kdyby jsme se třeba jako mohli spojit. A asi na podzim přišel na podzim roku 2007 přišel nápad se spojit s Clarinet Factory a s Beátkou Hlavenkou, speciálně v kapele Eternal Seekers. Projekt vystupuje velmi exkluzivně, na exkluzivních pódiích velmi zřídka, protože všichni jsme někde zaměstnaní, máme další projekty, a takže to je takový svátek pro nás zatím spíš, ale zase jsme byli jako na některých zajímavých festivalech. Eternal Seekers podporují Cerebrum,
organizaci, jejímž posláním je přispívat k problematice poranění mozku, informovat a podporovat lidi, kteří utrpěli poranění mozku. Další zajímavý projekt přivezl do Zábřeha kytarista Petr Zelenka. Jeho projekt Z se vyznačuje především žánrovými výlety. Ten projekt vznikl vlastně svým způsobem náhodou, jelikož jsme nemohli sehnat basistu na jeden nebo dvě hraní a řekli jsme si, že to zkusíme prostě bez basy s Marcelem Bartou na saxofon a bylo to tak zajímavé, ty zkoušky, že jsme se rozhodli v tom pokračovat. Publikum reaguje překvapivě velice příznivě, protože tím, že je to vlastně tak pestrý, tak si v tom každý něco najde a máme hodně vlastně takových feedbacků, takových zpětných vazeb od těch lidí, takže vím, že jim to hodně připomíná třeba filmovou hudbu a že to jakoby podněcuje jejich představivost. Hodně často víc než třeba klasický jazz nebo swing. Znovu obnovený festival zřejmě poznamenala další pauza. Pořadatelé doufají, že se podaří obnovit tradici a dostat přehlídku do povědomí široké veřejnosti a že tenisová hala v Zábřehu ještě bude praskat ve švech. Přijela jsem z Předova, líbí se nám moc. No, je to úžasný a konkrétní kapely jsou taky úžasný. Ne, že bych vyloženě vyhledávala jenom jazz, ale mám ráda. Jsou tady po třetí, já jsem zjedli tady z blízké vesničky. Určitě znáte jedny. Jak se vám ten festival líbí a přijel jste na nějakou konkrétní kapelu? Samozřejmě na Moravia Big Band. To je špička. Myslím si, že nemala konkurenci. To je to dobrý, ano. Tak na všechny jsem se přišel podívat. No. Pane všech jazzu? Ano. Jsem tady poprvé a líbí se mě tady moc. Přijel jste na nějakou konkrétní kapelu nebo na celek? Já jsem přijel vlastně na tři kapely, protože tam mám svoje žáky z konzervatoře. A zase kluci tady, co hrajou s Dusilovou, tak to jsou bývalí spolužáci z konzervatoře z Pardubic, takže mám tady spousta přátel a cítím se tady bezvadně. Jsem rád, že jsem mohl přijet, že mě pozvali. No já tak na všechno, mě to zajímá, tak celkově já se zajímám o hudbu, tak celkově, i když mám nejradši jazz. Ale jako líbí se mi tady všechno.